Je to trošku jiný než na fechtu na tomhle teda. No, už jsem skoro šel. Vítám tě u dalšího videa, dneska trošku jinak. Zase na Bergovi. Berg ode mě dostal takový neplánovaný vánoční dárek. Protože když jsem chtěl vyjet, tak jsem k mýmu překvapení zjistil, že zadní brzda je taková dost gumová. Teda zadní brzda, co to kecám, ne? Jsem ožralej asi. Přední brzda byla gumová. A já to fakt nesnáším, takže... Takže jsem to radši ještě vyměnil. Vyměnil jsem brzdovku, teďka je to božský. Je to krásný, je to přesně takový, jaký by to mělo být. Takže malej vánoční dárek pro Berga. Ani nepoděkoval, hajzlík. A to nevadí. Na tom úplně nebazíruju. No to je nádhera. To je nádhera. Vánoce jak korálek. Je teda zima jak, a jak blázen. Fakt hrozná. Ale co naděláš? Není úplně jaro, viď? Je to trošku jiný než na fechtu na tomhle teda. No, už jsem skoro šel. Jo, tady je to snad namrzlý. Hej, tady je to fakt snad namrzlý, tady. No, to jsem měl teda. A to jsem měl z prdele kliku. Rozsekat se na Vánoce, ty vole, to chceš? Takže hezky v klidu, v pohodě, žádný velký hovadiny. To víš, tady je to tvrdý jak kámen, ty vole, nedivím, že ten můj, se na to podívej, nedivím, že ten můj slick drapák nebere vůbec nic, ty vole, ani nemá za co vzít, ty vole. No jo, co se dá dělat, tak tohle pole je na pendrek. Já nevím, kam bych se ještě mohl mrknout tady. A tady je taky zmrzlý. No ale ve vzduchu poletuje sníh. To znamená, že možná v příštích dvou nebo třech týdnech by mohlo i něco napadnout a v momentě, kdy se to stane, tak já budu připravený na startovní čáře. Což mi připomíná, že bych si měl koupit BN, jo, protože v nádrži něco ještě bude, ale doma mám úplný prd. A možná bych měl začít vozit i nějaký jiný kalhoty, protože to, co mám teďka, tyjo, to není úplně ončo. Trošku zima na kolínka. Jsem vždycky přemýšlel, co by se stalo, kdybych tady projel tím lesem dolů. Co tam vlastně je. Nebo není. Je tady hodně ptactva teda, to jo, ale jinak. Tyjo, to by se jenom úplně chce jet, tyjo, to by to sama. Vyjet je fakt láda. A bordel. Pořád tak nějak přemýšlím, co s tím Bergem nakonec udělám, jestli si ho třeba nechat. A já nevím, to je takový blbý. Já vím, že vzhledem k tomu, jak jsem vytížený, že nebudu mít čas na dvě motorky, to jo, ale...
To zase, aby se mi doma válala motorka, ty vole, za x tisíc. To mi přijde taky, mi přijde jako škoda trošku. A jsem nikdy nebyl, kámo, nikdy. Vůbec nevím, kam tohle vede a kde mě tohle vyplivne, ale jedno je jasný, že tady je šutrů víc než je třeba. Ty vole, tady chceš spadnout kolenem na kámen, ty vole. To je divočina. No a... teď mi řekni, kam jsem se vlastně dostal. Já už asi vím, ty jo, já už asi trošku vím. Výhoda je, že dneska je to takový přemrzlý. Takže bych to teoreticky nemusel ani mít, protože by to nemuselo být ani tak zajebaný. Ale uvidíme. A já už vím, kde jsem, no jasně. Srát na to. Tak to je super, já jsem nevěděl, že tady existuje takováhle zkratka, to je dobrý, no. Zajímavý ještě bude, jestli se dostanu nahoru, protože můj skill na tomhle bajku není zrovna úplně na vysoký úrovni, plus to tady byl samý shooter. Takže šance na ublížení na zdraví je značná a vysoká. No, už to začíná. Pejlí tam, ty vole. Ze strany na stranu. Uf. Ono to na tom GoPro asi nevypadá, ty jo, ale na moje standardy je tohle to teda docela jako... docela jako hustý. No a teď si to představ, že tohle to všechno bude zasněžený. Tohle všechno. Doufám, jestli nenapadne letos sníh, tak budu fakt nasranej, s prominutím. Protože tohle musíme... Jež, teď jsem vám zakryl čočku, no to je úžasné, já jsem fakt youtuber, ty vole. Za všechny prachy. Ale představ si to, jo, vidíš to se mnou. Všude sníh, 20 cm sněhu, no to je asi moc. 10 cm, to je asi taky moc. 5 cm sněhu. A já to tady všechno zvorám na tom bergu, vyválím se tady. Když to padne blbě, jak si třeba ještě u toho něco zlomím, to bude fakt vtipný. Bože, tohle bude zní asi hrozně cheesy, ale já fakt strašně žeru ty motorky, to je uvěřitelný. Jsem fakt jak malý dítě, tyjo, dejte mi hračku a já budu spokojený, je ode mě klid na celý den. Nikdo o mě neuslyší. A nemusí to být nezbytně ani motorka, důležitý, aby to měl motor. Já jsem fakt spokojený. Člověk by měl mít v životě nějaký zábavy. No a pak jsou tu lidi, jako jsem já, kterým stačí k radosti málo. Jej. To vypadá, že jsem tady už párkrát projel. Hopla. No jo, co naděláš, no. To je život. No a to je pro dnešek všechno. Protože je mi fakt šílená kosa. Takže já to tady budu muset utnout a jedu se pravděpodobně naložit domů do vany, protože jinak mám pocit, že mi za chvíli asi zacinkaj plumy o sebe, protože už se to skoro děje. Takže měj se fajn, čau!